Dobrý den, dnes jsou tu události Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. A pojďme rovnou na krátký přehled zpráv, protože dnes to bude dlouhé. Gazprom zvažuje zastavení dodávek plynu do nepřátelských zemí. To je podle mě skvělý nápad. Rusové mohou Evropě přestat dodávat plyn a získávat peníze z jiných sektorů své ekonomiky, než je prodej nerostných surovin. Jako je třeba provdávání svých mladých dívek na západ nebo rabování. Slováci české obrněnce nechtějí, koupí finské. Jak můžeme vidět, rozpad Vyšegrádu je v plném proudu. Maďaři blokují pomoc Ukrajině, Slováci nechtějí nakupovat naše bojová vozidla a Poláci pravděpodobně brzy vystoupí z Evropské unie a založí nějakou další reinkarnaci svaté říše římské. Možná bychom si měli založit nějaký nový spolek s nějakými víc cool státy, jako je třeba Jamajka nebo Kolumbie. S ruským uhlím Polsko skoncuje do května, s ropou do konce roku, řekl Morawiecki. Nejtěžší pro ně bude skoncovat s ruskou vodkou, protože vodku mají rádi a ta je jich chutná, jako kdybyste v tom máchali trávu pomočenou nějakým opravdu ohavným zvířetem. Což je přesně to, jak se vyrábí. Takže Poláci, moc nefréřte s odstřižením se od ropy, která je shodou okolností stále preferovanější nápoj vedle té odporné zubrovky. Putin neví, jak se válka vyvíjí, bojí se mu to říct, říká americký činitel. Tak to se neodvažuji si ani představit, co se stane, až Putin stáhne Twitter a uvidí tam všechny ty memy o mrtvých generálech a tancích odtažených traktoristy. Obávám se, že v tu chvíli jeho generální štáb čeká ruská obdoba Hunger Games, ve které, na rozdíl od originálu, soutěžící skutečně budou mít hlad, protože v Rusku dochází poživatelné potraviny. Bavíte se? Jo? Fakt se bavíte? No tak výborně, v tom případě nás sledujte i na MOL TV a odebírejte náš MOL TV kanál, tady někde to je, kde je spousta placeného obsahu a spousta bonusového materiálu a spousta dalších věcí a spousta skvělých jiných věcí a ještě dalších věcí, než těch věcí, o kterých jsem mluvil. Začátkem dnešního dílu asi budeme muset probrat něco, co jsme v posledních dnech zdánlivě přešli. Prezident Miloš Zeman udělil milost svému spolupracovníkovi, odsouzenému šéfovi lesní správy Lány Miloši Balákovi. Podle pravomocného rozsudku ovlivnil zakázku na opravu nádrže a má jít na 3 roky do vězení. Hlava státu milost zdůvodňuje i dosavadní bezúhonností a pracovitostí. Ostatní politici, a to jak z vládních, tak i největší opoziční strany, prezidentovo jednání kritizují. Předseda ústavního soudu Pavel Rychetský deníku N řekl, že Miloš Zeman rozhodnutím podryl důvěru justici. Ano, jak jste už všichni nepochybně slyšeli, Miloš Zeman omilostnil svého nohsleda, Miloše Baláka, který za svou lesní kariéru napáchal více škody než kůrovec na perníku. A nám všem tím prezident ukázal, že má už píči úplně, ale úplně, ale fakt úplně všechno. Tohle je takové gesto a la mafiozo, že mu v zápětí volal sám Silvio Berlusconi, aby mu řekl, ty vole Miloši, brzdi, tohle se fakt nedělá. Minulý čtvrtek pravomocný rozsudek pro Miloše Baláka a po 5 dnech oznámení milosti při návštěvě ministra spravedlnosti na zámku v Lánech. Prezident republiky při rozhodování o milosti vzal jednak v úvahu, že omilostněný byl dosud bezúhonný. Je prezidentu republiky znám jako mimořádně pracovitý a kvalifikovaný vedoucí zaměstnanec. Zároveň však dospěl k závěru, že pro přísné odsouzení nebyla zřejmě rozhodná povaha činu, ale i to, kde odsouzený pracuje. Tak já samozřejmě vidím nějakou logiku v tom, že když je někdo podřízeným Vratislava Mináře, tak je pravděpodobnost jeho morální bezúhonnosti velká asi jako u osobní stráže Saddáma Husajna. Nicméně, tenhle člověk byl pravomocně odsouzen nezávislým soudem, čili prezidentovi v žádném případě nenáleží spekulovat o motivech. Ale víte co? To už je úplně jedno. Nemá cenu se rozčilovat. Příští rok Zemana konečně někdo nahradí. A i když ideálního kandidáta, aby člověk pohledal, je od prezidenta vlastně hezké, že nám takhle pravidelně připomíná, že horší to asi bude fakt jen těžko. A mezi tím se můžeme úplně v klidu zabavit například tím, že se budeme sázet, co ještě Miloš Zeman stačí jako hlava státu provést za kousky. Na stole je absolutně všechno.
udělí milost i Babišovi, pokud ho odsoudí za Čapí hnízdo? Jasně. Odebere Zelenskému vyznamenání, co mu dal, a obnoví pronájem svých úst jako garáže pro chuj Vladimíra Putina? Proč by ne? Jmenuje Ovčáčka národním ptákem a nechá mináře střelit korunovační klenoty do zastavárny? Jasně, že jo! Buďte kreativní a napište nám vlastní vize zbytku mandátu Miloše Zemana do komentářů pod toto video. Zajímá nás, jestli jsme náhodou na něco nezapomněli. A nyní se bohužel musíme vrátit k tématu války. V jednu chvíli situace vypadala trochu nadějně. Rusové prohlásili, že se stahují z oblasti okolo Kyjeva a Černihivu, což samozřejmě reálně bylo kvůli tomu, že tam dostávali od začátku konfliktu masivně do držky. Zároveň se však na svět dostávaly zprávy o pokroku při mírových vyjednáváních. No, tak jak to vypadá teď? 35. den války na Ukrajině. Rusko dál pokračuje v ostřelování tamních měst. Moskva přitom včera oznámila, že částečně stáhne své jednotky od metropole. Podle ukrajinských úřadů ale ruští vojáci zůstávají u Černihivu i u Kyjeva. Boje u města Irpiň podle starosty nepřežilo až 300 civilistů. A Kreml tvrdí, že nic nenasvědčuje průlomu v mírovém vyjednávání. Moskva nechce měnit svoji pozici ohledně Krymu a Donbasu. A právě na východ Ukrajiny se teď soustředí ruská armáda a přesouvá tam své jednotky. Podle gubernátora Doněcké oblasti tam Rusové při ostřelování měst na frontové linii používají i fosforovou munici. Válka ze země vyhnala už přes 4 miliony lidí. Tak asi zase nic. Zdá se, že domluva s Rusy vypadá zhruba tak nějak, jako nás veškeré učebnice historie, co kdy kdo napsal, učí, že vypadá domluva s Rusy. Nechci rovnou házet diplomacii do koše, ale cokoliv, co padne z úst tamních pohlavárů, bych bral asi tak vážně, jako když se k tomu konfliktu na CNN Prima News vyjadřuje pomatený stomatolog. Mnohem relevantnější jsou pro Ukrajinu pozice jejich spojenců. Prezident Zelenský předevčírem opět mluvil s premiérem Fialou a poděkoval mu za naši humanitární i bezpečnostní pomoc a zároveň ocenil výjimečné zacházení, kterého se u nás dostává ukrajinským uprchlíkům. Což udělal patrně proto, že se k němu ještě nedostaly informace o existenci lidí, jako jsou Jaroslav Foldyna, anebo jakási Týnuška Šimová, které je špatně z toho, že ukrajinští uprchlíci, co sem právě přišli, neumí česky. Nicméně i přes vřelou českou podporu je pro Ukrajinu klíčové jednání s většími hráči, jako jsou především USA. Z toho důvodu spolu včera Volodymyr Zelenský a Joe Biden podnikli hodinový hovor. Na jehož konci se Biden zavázal poskytnout Ukrajině další pomoc v hodnotě 500 milionů dolarů. A aby jsme zjistili víc o roli, kterou USA hrají v ukrajinském konfliktu, jdeme teď za naším novým speciálním americkým korespondentem Brianem Lennonem. Ahoj, Briane. Brianne, díky, že jsi tady. Řekni nám, prosím tě, jakou roli hrají Spojené státy v rámci pomoci Ukrajině? Luďku, dodáváme Ukrajině zbraně. Spoustu zbraní. OK, jenom zbraně nebo... Ale fakt hodně. Ale posíláte něco dalšího, ne? No, budeme posílat nějakou humanitární pomoc, předpokládám, ale hlavně ty zbraně. Dobře, tak teda, jaké zbraně posíláte? Lepší otázka by byla, jaké zbraně neposíláme. Tak hele, v základu dodáváme sebevrážedné bezpilotní letouny, granátomety, tisíce protitankových zbraní, protitankové rakety, oštěpové rakety, protivzdušné rakety, samopaly, útočné pušky, odstřelovací pušky, ruční granáty, plamenomety, minomety na šlapné mini a ruční zbraně. No teda, toho je docela dost. No, to je dobrý začátek. Brianne, ty z toho vypadáš docela nadšeně. Pro vás, Američany, je tahle záležitost taky nějak osobní? No samozřejmě, Luďku, že to osobní. Mám radost, že můžu být součástí dlouhého národního dědictví, poskytování těch nejlepších možných zbraní každému, kdo je potřebuje. Rozdáváme je hrdě a bez váhání. I těm, kteří je na nás později sami obrátí, jako třeba Afgancům. No ale tak tentokrát je to rozhodně pro dobrou věc. Je mimořádně důležité, aby se Ukrajinci měli před Rusy jak bránit, že jo? 100%.
Ty Rusové vůbec nebudou tušit, co je zasáhlo. Ale co ty, Luďku? Máš způsob, jak se bránit, až si pro tebe přijdou Rusové? Já? Jak to jako myslíš? No neboj se, kryj ty zada. Koukej na tuhle kočičku. Počkej, ty jsi mi přinesl do studia bouchačku? Ty jsi se úplně zbláznil. Uklidni se, neboj, ode mě ti nic nehrozí. Ale Rusové jsou všude, Ludku. Jsou to záludní hajzlové. Musíme být připraveni. No počkej, ale tak když ani pořádně nevím, co tohle to je. No toto je Six Hour P2020 s delším závěrem. Jedna z nejlepších ručních zbraní, které můžete v současné době získat. Budeš ji milovat, protože má nejlepší přesnost a spolehlivost. Výrobce jí dal nerezový rám z bobřího ocasu. S takovým typem rámu se snadno vejde do ruky. Stačí jen odjistit, zamířit a vystřelit. I dítě by to mohlo použít. A u nás ve státech je často používají. Každopádně, když tím trefíš Rusa, tak je po něm dřív nestačí říct Z. Nebo vzdávám se. No jako pěkný to je. O tom žádná, ale... No tak si ji vezmi, nebuď sráb. Když já si nemůžu. Jak nemůžeš, to si je za blbost. Tak možná by to v nejhorším mohlo být užitečný, co? To je ono. Tak, perfektní. A potřeboval bych asi 40 000 korun. To je cena pro přítele. Máš u sebe práky, že jo? No, nemám. Opravdu nic? No, tak určitě ne 40 000. No a kolik máš? No nevím. Chceš, abych ti tu pistoli vrátil? Ne. To určitě ne. Tak víš co? Prostě si ji vezmi. Hlavní je, abys byl ozbrojený. Aby všichni byli ozbrojení. Celý svět. Opravdu? Tak ne. Tak to je od tebe strašně milý. No já vím. Tak jak my říkáme, peace, Luďku. Dámy a pánové, tohle byl Brian Lennon. Náš nový speciální americký zpravodaj. Ale pojďme dál. Ukrajinsko-západní pohled na ruskou invazi známe už dobře. Dal by se shrnout jako nikým nezvaní bandité vtrhli na území suverénního státu a když se jim nepovedlo porazit tamní armádu, začali trýznit civilní obyvatelstvo, aby alespoň nějak potěšili svého duševně skomírajícího egocentrického diktátora. Tenhle narrativ má však i svůj protipohled, který je plný prohlášení o nacistech, genocidách vlastního obyvatelstva, banderovcích, západním imperialismu a přehršle všelijakých ublížených dalších keců. Aby jsme mu dokázali o trochu lépe porozumět, přicházíme dnes se zbrusunovou rubrikou Vhled do ruské duše, ve které budeme průběžně monitorovat válečný narrativ, který svým občanům poskytují ruská média. To nám umožňuje speciální umělá inteligence, která pro nás k vystřiženým segmentům z ruských médií tvoří české titulky. Bohužel je to však umělá inteligence, kterou dával dohromady Lubomír Volný na oddělení informatiky Vysoké školy života. A tak je ten překlad někdy takový trošičku vachrlatý. Nicméně na pochopení, o co tam běží, stačí. A my si to tu stejně potom ještě hezky rozebereme. Prvním tématem je Mariupol. Dnes už spíše bývalé město, které bylo z více než 90% rozbombardováno a ze kterého Rusové unášejí tisíce lidí kamsi do Ruska. V jeho útrobách však stále trčí další tisíce obyvatel, kteří byli odříznuti od světa a některé městské části stále vzdorují ruským okupantům. Jaké zprávy z tohoto místa se dostávají k ruským občanům? Вошел в одну из девятиэтажек, которые находятся над частным сектором. Это квартира обычного гражданина, но боевики Азов из этого балкона били по наступающим силам из РПГ-26. Ирина, конкретно город Мариуполь и его жители не воспринимают как своих. Они, ну, даже не знаю, говорилось слово «живой щит». Сказать людям «проезжайте», а потом стрелять им в спину,
Ну, подлее, наверное, ничего не придумаешь. У нас вот 2 недели назад были в основном пулевые ранения, потому что расстреливали, люди проезжали на машинах или шли пешком, и их расстреливали в спину. Сейчас ситуация меняется. Мы находимся в городской клинической больнице города Новоазовск. Сейчас именно сюда поступают раненые беженцы из Мариуполя. Многие добираются до Новоазовска на собственных автомобилях. На машинах есть следы пуль и осколков, что свидетельствует о том, что их по пути расстреливают. Я нахожусь в поселке городского типа Никольская, раньше называлась Володарская. Вот вы видите у меня за спиной. Сюда прибывают сотни и сотни беженцев из города Мариуполь. Сзади меня находится пункт временного размещения для людей, где люди получают необходимые вещи, получают распределение, и далее следует глубокий тыл Донецкой Народной Республики. Уже больше 1000 людей прибыли сюда, в Володарское, Никольское, из Мариуполя. Эти люди уже неделями жили в подвалах, без воды, без еды, без электричества. Ну, здесь им предоставляют еду и все те вещи, которые... Ано! Takže toto je ruský pohled na humanitární katastrofu v Mariupolu. Hrdiní ruští vojáci čistí byty od zlotřilých bojovníků batalionu Azov, kteří používají tamní civilisty jako lidské štíty, a pak je střílejí dozad. Těch pár šťastlivců, kterým se od ukrajinských fašistů podaří uniknout, čeká v Doněcku klid, mír a humanitární pomoc. A vlastně všechno špatné si tak nějak dělají Ukrajinci sami navzájem, jak už to tak během invazí sousedních států bývá. Lidem, kteří tam žili pokojně po celé generace, najednou mrdne a začnou se vraždit mezi sebou. Klasika. Taková klasika, která se děje v podstatě kamkoliv, kam Rusové vstoupí. Počkejte, nikam nechoďte. Máme toho pro vás mnohem víc. A to i tady na YouTube. Jo, třeba tohle video je super. Tohle taky určitě. A tohle taky určitě. No, a vždycky mají premiéru po 18. hodině u nás na MOL TV. Takže nás nezapomeňte odbírat. A to jak tady na YouTube, tak na MOL TV. Tak, a to je všechno. A dávejte na sebe pozor.